Žáci základní školy Holzova v Brně Líšni připravili a nacvičili muzikál Láska za nevěru. Jehož premiéru jsme mohli vidět v tělocvičně zdejší školy. Tak vznikal napřed, že vlastně Barča tady vymyslela námět, řekla mi to a my jsme začali ve škole vymýšlet písničky a texty a začali jsme se scházet různě, posílat si SMSky, nápady a tak vlastně vznikaly ty nápady, navalovaly se na sebe a vlastně vznikl kompletní muzikál. To byla společná práce nás tří a kdo vlastně chtěl, tak nám mohl pomoct. Režírovali jsme to vlastně všichni, tak všichni herci, my tři a hodně se na tom vlastně podílela paní učitelka Maršíková, která vlastně mohla za celý uskutečnění muzikálu. Textovali jsme to vlastně všichni ve sboru, který už vznikal vlastně předtím a kohokoliv, když vlastně někoho napadlo něco, tak něco přidal a písničky vlastně dvě máme, které nejsou vlastní výroba, ty jsou jenom přetextované a jinak jsme vymýšleli, kdy nás co napadlo i ve škole, tak jsme sepisovali.